Tak konečně se nám dostala do ruky novinka od Victorinoxu. Jsou to nože z řady Delémont, takže následovník Wengera. Tohle konkrétně je Ranger Grip 61, dodávaný stejně jako nože od Wengeru v červeném a zeleném provedení. Co se týká nástrojů hlavních, tak tam je to taky stejný, jako to bylo u Wengeru, takže máme tady jednou rukou otevřitelnou čepel. Taktéž tištěná pojistkou, která je tady v tlačítku. Otvírák na láhve s plochým šroubovákem, ten je taky ještě pojistkou, ale pouze při práci, když na něj zatlačíte, tak se zaaretuje. Tady nám ve Švýcarsku dali jiný otvíráky, které byly typický pro Victorinox. Takže otvírák na konzervy s malým plochým šroubovákem. Na hřbetě potom vývrtka. A šídlo, které bylo taktéž převzato z Victorinoxu. Navíc jako bonus tady máme nyní pinzetu s párátkem. Takže na čepeli už není Wenger, ale Victorinox. Z druhé strany Swiss Made Delémont. Myslím, že ty nože jsou docela povedený. Osobně se to dost líbí. Když vám ho srovnám s Wengerem, tak je hned vidět, že ten nůž je tenčí, což mnozí uvítají, neboť ten třeba 4řadý Wenger už byl pro mnohý problém, tady už to nebude takový. Ty střenky jsou teda placatější, nůž bude skladnější. Ta čepel je malinko jiná. Tady vždycky ten výbrus zasahoval až do toho očka, tady je ta linie pod. Takže tohle Victorinox Delémont Ranger Grip 61.